Ai tu. Eu sunt acoperit și eu. Tufam. Jsem si zvědavá, já jsem vlastně včera skončila tak náhle. Nevím, jestli ještě budu mít srnku na koni. Nemám. Schnila. Už mi schnila srnka. Schnila mi srnka. Co zní, no? Zní to jako, kdybych měla problémy s osobní hygienou, že? Schnila mi srnka. Tak ne, tak. Tak prostě, tak to se s ní stalo. Ona fakt směla. Tyjo, to je ale hodně blbý nápad mít kemp tady. Tady nechci mít kemp. Chci ho mít jinde. No, každopádně, já jsem teda včera splněla daily challenge, což mi připomíná, že bych si měla podívat na daily challenge, kde to je tady, jo. A já vlastně, to tam hnedka na začátku. Mají to jiné vymyšlený, hele. Teď koukám, ona tam ještě nevede železnice vlastně. No jo, teď oni je to vlastně potom teprve dodělali. Jo, nejenom tady. Ona se jako, ona je u té hranice, ne? Já to bude hranice. Tady vůbec není železnice. Toku. No nic, já se jdu vyplatit. A po mě neskočí dřív, než tam dorazím. Zlatíčko. Ty musím nakrmit. Jo, sebe taky, ale koňa. Uděláš zase takovou tu věc, co jsi, co sdělal. No, ideálně, podáš mi telefon. Prosím. Já nevím, proč koukáš tak divně. Sakra, zrovna už tam jsou nějaký lidi. Půjdu krokem. Půjdu dál od pána, posledně byl nějaký nervózní. Šel střílet líp, než to bylo dobrý. No, mám tam dva hráči. Pevně doufám, že je nepotkám. Ale je to taky něčí kemp. Vypadá to, že asi potkal, oni budou taky. Tři hráče. Už vidím tři hráče. A slyším přestřelku. Tak přemýšlím, jestli mám vůbec jezdit. Třeba jen dojet do post officeu. Bych se vyplatila. Tak to je fakt ale ještě někde jinde. Než to bude později. Nebo než to bylo prvé. To je takový zvláštní, že když... Tickets. Tickets. Skvělý. Tickets jako na co? Na vlak, který tady nejezdí. Zajímavé, že tam je vždycky napsáno, že dlužím 10. Když přijdu, tak je tam 5. Super. To je skoro 8 zlatých. Co vydělává nějak sem. Jo, já už vím za co. No jasně, to je totiž za to, že jsem... No vlastně asi nevím. Chtěla jsem říct, že je to za to, že jsem udělala ty daily challenge. Já pojedu kousek dál od města. A teda od těch dalších hráčů, ty mě trápí víc, než to, že jsem blízko města. Mrknu se, jak je to tam dneska s daily challengema. Protože posledně, no včera jsem se podívala na poslední chvíli, až večer. Když jsem šla spát. A byla to chyba. Chyba veliká. Jo, a ještě jedna věc mě zajímala. Jakým způsobem se zobrazuji? Offensive, no tak to je přesně ono. Takže pokaždé, když se znova přihlásím, tak se to samo automaticky nastaví na ofenziv. No, tak přesně to jsem. Přesně to jsem doufala, že se nestane. Offensive enable.
Teď už po mně nebude moc nikdo střílet. Já ještě jenom mrknu ty daily challenge. Jo, tak ty jsem viděla u toho San Denis. Common Blue Rush, dobře. Až se musím zdunět, tak jo, tak tím začnu. Indian Tobacco. To určitě ne. Tak to nevím, jak bude nějaký event, tak možná. To už taky ne. Super, tak já udělám takové ty jednodušší věci. Takže první věc. Jdu se opít. Tím asi začnu. Koukám, že už se po mně někdo rozhodl jít. Tak uvidíme, jestli se bude chtít jít opít se mnou. No takhle, opít. Je to 5 drinků, předpokládám, že bude opilá s tím. Jsem zrovna dneska říkala, jak je to super, že? No takhle, já jsem špatně pochopila, než myslela, že jsou 3 různý jakoby sejšny, jakoby druhy sejšnů. Myslela, že je právě Free Room, pak je pro Bounty Hunters, pro Traders a pro Collectors, prostě, že jsou 3 různý. A schází se tam vlastně pořád ty samý typy lidí, takže na sebe třeba méně útočej. Chyba to bylo. Tak co, pivo nebo whisky? Ježišmarja, to je ale přece špatná otázka, jistě, že whisky. 50 centů. To dostávám jako zhruba hez? A já musím se tam vypít, ne? Když to zahodím. No, zahodila jsem na teda. Tak to se asi určitě zvidím. Tam bylo objednat, to nebylo, že to musím vypít. Že... Krkaně. Continue your strength. OK, jdeme kontinuovat. Aspoň jednou se napij. Tady budu mít takovou sbírku slušnou. Dej si to ví, že jo. No, zatím se mnou nic nemotá, je docela dobrý, ne? Co je na to, že vypadalo 5 lahví? Co děláš? Tady. Kde se soustřeď? Super! Tak kolik za to dostanu? Super, žádná celá 2. 210 XPček, za to, že tady piju, jo. Tak jo. OK. To vyšlo, že? Hele, teď tak víte, jak sedíš u baru a říkáš, na mě to nemá vůbec žádný vliv. Teď vstanu. Spadnu. To jsem se opila. Common Bourash. Tak, ta roste u řeky. Teď nevím, jestli to je ten bodlák nebo rákos. Myslím, že spíš rákos, že? Oni stejně tady ty hráči podle mě, když chtějí, tak vymyslí vždycky nějaký způsob, jak to udělat. Aby po mě mohli střílet i tak. V GTAčkách, že jo, tak pokud byl týpek prostě neprůstřelný. Nebo naopak průstřelný, ale nic se mu nestalo. To bylo vyřešené tak, že se zničil celý auto, takže jestli mě jako odpálí dynamitem koně, tak je možné, že mě to zabije. Umřu společně s koněm. Jo, ty daily challenge, některé jsou takhle jednoduché, tak v podstatě dá se říct, že jsou podle mě stejně efektivní, nebo efektivnější, než se snažit a něco víc, ale tady to nepadá, že bude růst to, co potřebuje, aby tady rostlo. No to roste spíš u řek. No, tady ne. Tady ne, možná na druhé straně planiny. Tam je vlastně řeka. Tam by to šlo. No, to je docela dálka. No takhle mě to vůbec nepřijde dálka, ale... Zjistila jsem časem, že to je docela dálka. Ty seš, tyjo, ty seš... Kráva. Super, to jsme potřebovali. Jo. Mhm.
Takže docela dost lidí, ty. Pojď, ty půjdeš se mnou. Třeba dát na čelo nálepku, jo, prostě. Což v podstatě jsem udělala. Tím, že mám ten defenzivní mod, tak mám na čele nějakou nálepku. Mám na čele nálepku. Pokračuj. Pokračuj, pokračuj. Vůbec se spolu nebudem bavit. Tak takovou nálepku. Ale tam něco běží. Teď už se nezvedej. Tak, a ještě si založím kemp. Chci se založit tady. Tady by mi to jako vyhovovalo. Budu ho muset zase zásobit, protože dostanu určitě hrozný pojeb. Od toho pána. No, říkám pána, já teď nemůžu pořád vzpomínat to, jak se jmenuje. Chipsy, crispy, nebo tak nějak. Crips, chips. Ty jo, hele, sorry, tebe nemám kam dát. Hele, já se taky musím najíst. No jej. Najez se, paní. A ještě se napijí. Zatím založím ten tábor. OK, to jsem přesně chtěla udělat. Ještě jedno, založím tábor. Kemp. No kemp, to je tady jmenuje Grip. Myslím, že jo, to je ono, ne? Uvidím. To bude. Se podívám, zjistím, že to je strašně daleko. Ne, tak to je dobrý. To je někde tady. To by šlo, tak jo. Tak to beru. Tábor je založen. Zkusím si doběhnout pro tu věc. Pro ten rákos. A když vezmu rákos, tak dojedu zpátky. Sorry, mívele. Mě to fakt líto. Budeš muset být stažen. Ještě tady slyším nějakýho ptáčka někde. Někde tady. Jo, on vlastně. V onlineu nejde tohle dělat. Já se v onlineu přece nemůžu koukat. Vždycky zapomenu. Nemůžu se koukat tím svým úžasným šestým smyslem. Já nevím, jestli tam něco neběželo. Teď už to nebudu zjišťovat. Hej! Co je tohle? Skunk! Super. Tak toho jsem zabila pro obecné blaho. Hele, jeho mrtvolu bych ale mohla přivázat ke straně koně. Ten vypadá prťavej. Striped skunk. Jo, jde to, super, to jsem ráda. Tak to jsem ráda. Tak pojď. Jdeme dál. Jako pozor, já pořád jdu pro ten rákos. Sakra, ptáci jedni. Potřebujeme stočit víc sem a tady by měla být. Promiň, musela jsem, kámo. I já jsem k tomu nucená. Ten pán se vždycky strašně zlobí, když mu nepřivezu dostatečné množství kožešin. Tak, tak. Vidím ptáka. Jelej, jelej, už bude daleko. Jelej. No, to je mega daleko. Na to otočí? Ne, asi ne. Tak, kvalíku, pojď. Půjde se mnou. Nevím, jaká byla jeho kvalita, asi špatná. Jako vždy.
Jako vždy bez toho svého očka. Pevně doufám. Hele, tady něco je. Sakra, já zase nemám připravenou zbraň. Ono to uteče. Jsi mrtvý zvíře. Doufám, že jo. Kdyby tady chvilku nechala, tak by na něj přistál pár ptáků. Možná tak udělám. Sakra, já vidím srnky tamhle naproti na tom pahorku. Už teďko nevidím. No jo, no. Popo, co? Tak ale šup. Jsem to neposlouchá. Děvčica. Tak a doufám, že tady u vody. Doufám, že tady voda. A druhý doufám, že tady bude rákos. Není to náhodou rákos? Hahaha. Jdeme zbírat bylinky. Ty krásu. To jsem nečekala. Je to ten správný typ rákosu? Je to on! Super. Takže pět a je ze mě zase milionář. Super, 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 super. Dneska budu pečlivě číst všechno, co se mi kde napíše. Abych zase neskonila jako včera. To je pohnojila jako trdlom. Tohle ne. To taky ne. Musím se podívat s tím šestým smyslem. To přeběhne, vlastně se umeš. Smrdíš totiž. A Blurokru, to je něco jiného. Jo, to je bodlák, on tam vždycky je. Ty vody, protože já si to pořád pletu. Taky pletu, co z toho je ten rákos a co z toho je ten bodlák. Ten bodlák je samozřejmě fialový, ale ono to není dost dobře vidět. Tady je. Už vidím. Ale ten vůbec nechci. Třeba rákos. Ten bývá ve větších, tak jako, jak se to říká? Nevím, jak se tomu říká. Hele, není tamhle to náhodou ta věc, co potřebuji ulovit. American musket. Ha! Je to ono. Muskrat. Muskrat. Skin. Zap to. Kolik jich mám zabít? Tři? Dva jenom. Super, to zase ještě najdu. Bohužel. Kdy tady nechávám. Hej, mrtvý pták! No, to vlastně nechci. Ale ještě jednu tuhle krysu bych docela brala. Ty tady jsou všude jenom ty bodláky. Že já potřebuju sehnat ještě jednu tuhle tu krysu. A potom potřebuju sehnat. Já jsem mohla sebrat toho ptáka, nemohla, ne? Mohla, super, to neodmítnu, že? Mrtvý pták zadarmo. To beru. Tak to tady nechám. To je super viditelnost, to jsem strašně ráda, že není vůbec nic vidět, jako. Aha. Paráda, takže jako zásoba rákosu asi došla. Musím hledat jinde. Kde jsi ty koni? Poběž. Tam ještě něco bude. Tady podél té řeky si myslím, že ještě najdu další rákos. Už mi zbývá jenom dva a jedna krysa. Ty bývají taky u řek. Já je teda viděla jenom u toho San Denis, tak koukám, že jsou i tady. To je prima. Já vůbec nevím, kam nutím toho koně jít, jo, protože vůbec nic nevidím. Si vidíte líp. Hele! Krysa! Kryso! Což moje krysa. Koni, neboj se, nenechám ti jít tady. Přes tu řeku. Sakra, plave pryč. Tady někde pod vodou. Snaží se uplavat. Mrtvola. Kde se jí zombie krysa? To někde. Hej, jak to jenom probliklo tamhle daleko někde. Ježiš, ne, ne, spadne z vodopadu. A já taky. No jo. Se utopím kvůli kryse, skvělý. Ty, jak z ní teče ta krev, ne? Asi se najdu novou krysu, tato krysa.
už odpovedal, hele, teď už vidím. Stůj. Super. Jsi moje. No a zase dva zlatý za to dostanu. Tak fajn. Co to vlastně je? Potkan? Musím potom zjistit, co to je. Muskret. Ráko sníde, co? Kochna. Asi nechám být. Rákos pozbírám později. Teď poběžím odevzdat pánovi všechny ty věci, co jsem nazbírala, ať má radost. Zas nedává jenom. To je mlha. Věci se láme. Poběž. Zdravá, jak mě najde. On je tam chudák. Pod útesem. Ty víš, tam zůstal. Ty koní jeden. No, vidíš, že jdu, viď? Se bojíš, že dostaneš na prdě. Pojď. No, hele, hlavně tady vůz se toho nebojí, jo. Můj kůň, jako jo. Proč mi se nedává? Jsem tak kousek jenom. Doufám, že tábor nezmizí. Že tam dojedu za včasu. Mlha přede mnou, mlha za mnou. Radši to zbalím a jdu dál. To se stane přesně, až budu 20 metrů od něj. Myslím tě, kam jsi to zase dal ten tábor? To mohl být tak jako uprostřed někde třeba. To bylo ideální. Tam je ten Thieves Landing. Tam by zase taky mohl být Rákos. Mají řeku. S kým ty mluvíš? Sama se sebou, s hrou si mluvím. A teď už teda i s tebou. Tak. Tak taky si můžu hrát, že? A tak jako víc ticha, ale je tak jako úplně ne to. Nedaří. Ty krásno, ten tábor je ale hrozně daleko. Dost nekvalitní zvuk. To mě mrzí. Tak víš, tak to ti, to se nemusíš tak trápit, že to s někým mluvím. Ono je to celé takové nekvalitní, tak je to přes PlayStation, že? Tak. Haha, pane, dojela jsem k vám. Pane můj, tak pojďme to. Pojďte mi vynadat. Je toho málo všeho, že? Všeho je málo. Tohle ti dám, všechno ti dám. Pa, pa, pa. Taky bude jako naštvaný. Tak se nehněvej, ne? Víš, jak mi to přijde, jako kdybych mluvila třeba v jeskyni, nebo tak. Tak to jsem ráda. Tak, hele, a teď to, jako dneska to pořádně přečtu, jo. Včera jsem teda udělala trošku asi špatně. God knows there's enough bison to go around. So I said you'd be in touch shortly. My lord, was there ever a man more cut out for this than me? Takže bude úplně ten stejný systém, jako to bylo včera. A včera jsem si to totiž vůbec nepřečetla. A vůbec jsem na to nepřišla. Takže. Collect a bison pelt, jasný. Takže tam je nějaký trader. Že já nejdřív musím najít bizony. Teď mi tady už je napíše, kde jsou bizoni. Sakra, teď mi dochází, že já tady mám... Jdete na tom koni tu krávu, že? Jo. Jo, tak přesně včera to tak bylo taky, ale včera jsem si tady to vůbec nepřečetla. Povídali jsme si tady... Brzy jsem to prokecala, no, zase ten stream. A ne, teda sama se sebou. Ale... Prokecali jsme to tady, já jsem si to nepřečetla, takže jsem vůbec netušila, co mám dělat. Špatně to dopadlo. Misi jsem nesplnila. Tentokrát jí zkusím splnit, akorát musím najít na ty bizony, jo. Ty by měly být někde tady. Budu se muset zbavit té krávy. No.
Ale dokud streamuju přes PlayStation, jako přes PlayStationový nastavení, tak to lepší nebude. Ale už jsme to tady tak nějak víceméně vymysleli. Teď nemůžu mít víc jak dva, teda víc jak jednoho, tak jako co s tím, že? Už jsme tady vymysleli, že jinak streamuju, sice na PlayStationu hraju, ale streamuju přes počítač. O, bože můj, já jsem na Bizonovi. Chudáku, Bizone, prosím tě, potřebuju z tebe sundat tu kůži. No a potom i mikrofon je vlastně jiný. Jiný, jinačí. Ale dá se říct, že já jsem takový tady low-costový hráč, takže to ještě bude chvilku trvat, než do toho jako víc investuju. Super, tak nějaký o to Bizona bych teda měla, jo. Mám zatím jednoho, druhý je ulovený, ale bojím se, jestli až k němu dojedu, jestli bude ještě vůbec na prodej. Proč si uhnul ty koni zase jeden? Kam až pojedem? Kdo to čekal? Trošku jsem si říkala, jestli ten kopeček není příliš prudký na ní. Asi jo. Asi tak bylo. Hele, to je dobrý, ne? To jako až teďkon to zaznamenalo, že mám u sebe kůži, jo? Teda koni, ty jsi špinavej. Ještě něco tady spadlo. Skunk mi spadnul! Sakra, zvedni toho skunka. Hoď ho zpátky na koně. Tak. A mazej. Přesně. Mazej na koně a jedem. Ještě tam byl asi králík, ale toho tam nechám. Nešlo stejně o ty kůže. I když je mi teda líto, že neodvážím víc těch mrtvol. Ale pořád se nepřišlo na to, jak to tady udělat. Bohužel. Jo, on je zase na tom samém místě. Tak aspoň něco se nezměnilo. Teď to bude rozhodně jednodušší. Jasně. Mám tady pro tebe nějakou kůži, prosím tě. Pojď se na to podívat a řekni, co chceš nebo nechceš. Kdyby jsi chtěl, tak mám jednoho mrtvého bizona za kopcem. Vidím to do ohně, co na to říkáš? Ty ne, co? Ty to fakt hodí do ohně. Uf, to jako. Hej, tak to je dobrý, to se čel jeden bizon, to jsem toho druhého zabil úplně zbytečně v tom případě. Tak tohle je smutný, že? Tohle je smutný, protože včera tohle teda dopadlo velice špatně. Já jsem si to totiž přečetla strašně letmo, tam bylo něco s Aurora bazénem. Jsem říkala, to je až nahoře v horách. To tam mám jet. A pak se ukázalo tady ta tečka, jak jsem měla za ním. A ukázalo se, že to bylo celé špatně. Měla jsem jet k Aurora bazénu. Hele, koni, vrať se zpátky. Musíme cestou nabrat ještě tu kůži, aby se mohla hodit, to odvezu tomu frajerovi. Hlavně bacha na kopce. Tady s tím bych už skákala jako hůř přes ty kopce. Kdyby z toho vysypalo trošku víc. Ty to je zvířat. Samozřejmě, že nejvíc zvířat běhá vždycky ve chvíli, kdy je člověk nemůže lovit. Nebo můžu, ale ubere mi to čas. No a při streamování přes počítač, tak je potom teda i mnohem lepší ten záběr na mě. I když myslím jako, že záběr na mě není teda to stěžení tady. Ale nechám si poradit. Hele, jako nechci jen říkat, jo. Ale pokud se nepletu, tak k tomu táboru nevede vůbec žádná cesta. A to, kudy jedu teďkon, je podle mě teda úplně hloupý. Jak to mají vymyšlení? Mě dovedu do nějakého bodu X a pak bude taková ta čerchovaná čára, poraď si. Kam to jedu až? Jedu podle GPSky, to westernová GPSka, takže určitě musí být kvalitní. Ty jdi z mý cesty! Drzou ne. Tudy jo. No, když já s koněm jezdím tak jako napříč přes tu pláň. Tohle bylo teda poprvé, co se mi povedlo skočit tak blbě, že jsem celý... Ty, on je takhle tady ten? Aha, tak jo, tak máte pravdu. Máte pravdu, je to správně.
Ja neutrach k tomu táboru s tým. Koľko ja to nechám tady u cesty. Ty jeho komentáře jako, to je fakt motivace jak blázen jako. Fajn. No, co ten bizon, ten už asi bude jako mimo, co? Bude mimo hru. Mrknu na to. Jak to s ním je? Zkusím zabít jinýho bizona a přivezu mu tu kůži, třeba bude nadšený. Nevím, jak to funguje, jestli jeho nadšení, nebo jako moje skóre, je třeba stejný. Když nachytám třeba, já nevím, 4 králíky, tak 4 kůže z králíků a 4 kůže třeba z bizonu, jo. Tak každého toho bizona musím odvést zvlášť. Zatímco králíky můžu odvést najednou. A už jsem u některých věcí tady zjistila, že vůbec nehraje roli, z jak velkého je to zvířete. No, že třeba jestli to hraje na metry čtvereční tý kůže. Nebo na kusy. Prostě je to většinou. Na kusy. Tchou. Nechce. Nechce ho trefit. Když se prodává ta zvěř, tak tam jo, tam to hraje roli. Tam hraje roli, jak je to. Jak je to náročný, nebo jak je to drahý zvíře, každý je jinak drahý. Ale takhle si myslím, že to super jedno. Super, vlastně něco zvýšilo. Co pro něco zvyšuje? To je fakt, jak když člověk prostě začíná, tak se pořád něco zvyšuje. Sakra! Ne! Už mi tam letí vrána, nebo co to je? Tak půjdeš taky. Necháš to bejt? Potvoro. Vyžiju. Kanibale. Ahoj, ahoj, tanku. Sakra, vůz, nepřejít mě. Jo, super, tak to je fajn, konečně někdo hezky umí pozdravit, že? Předtím jsem projížděla městem a to bylo vidím z cesty, vypadni. Ale jakmile zabiju zastřelím ptáka, začnu ho kuchat a jo, tak potom dobré ráno, slečno. Tak fajn. Tak hele, ptáku, pojď se mnou. Ach, já to druhého nevadí, aspoň jeden. To zněl blbě. Na nic vyhodím tady tu krysu. No, skunka, co to je? Jo, jasně. Jdi prý skunku, vezmu si v ránu. Tak. Hele, tamhle jsou, super, tak vás jsem hledala, pánové. Zkusím být nenápadná. Krásno, člověče, když tam budeš motat, já zabiju ve finále tyhle 3 bizony. Pořád probíhají, nabíhají do cesty, že? Do cesty kůlce. Ježíš Maria. O, bože můj, on skutečně umřel s otevřenou hubou do kořán. O, to je mi líto. To je mi líto. Počkej. To je asi paní bizonová, ne? To bylo zvláštní. Otázka, jaký je rozdíl mezi bizonem a paní bizonovou? Protože tahle paní bizonová měla 4 vemena, takže předpokládám, že to pan bizon asi nebyl. Jsou to stejný ten. Tak uvidíme, jo, jestli někomu bude víc nadšený, anebo jestli prostě whatever. Úplně to samý. Jsem měla přinést jednoho králíka a bylo by to samý, jak jeden bizon. To nevím, jak funguje ještě. On je stejně pořád naštvaný, takže tam je to asi úplně jednoduchý. Česky. No comment. Stejně si přinesla úplnou blbost. No. Což k ničemu. Tak povídej. Dobrý den, pane, jsem tady zas. Koni, nestoupej si do ohniště, prosím tě, přemýšlej. Ten kůň naprosto pravidelně si stoupá do toho ohniště. Zatím ještě ten nezačal hořet, tak doufám, že to u toho zůstane.
Jo, to je dobře. Stejně ti přidám. Koukej, jo. O kolik to poskočilo? A teď mu dám 4 perka. Tak to asi poskočí, až to bude úplně hotové. No takže jo. Co to bylo? Jeden bizon, jedna bizonní kůže a dohromady třeba 6 peříček. Tady něco možná bude, jasně. To si píš, že je. Tak. No? Hm? Vůbec nevím. Tohle je dost. Tak fajn. A tohle už teda můžu... Super, tak to už můžu rozvážet. Tak jdem rozvážet. Not like that. You're far too old for me. Anyway, artisan and hunter, craftsman and salesman, talking of which, we have a bad deal. Got some buyers lined up not far from here. So, over to you. Go make the deal. Jistě, že? No samozřejmě. To dává smysl, že? Pane jo. Tohle teda fakt ještě není vychytaný vůbec, ani v nejmenším. O, oh, Ježíš Maria. No, jdu to zkusit znovu. Jdu to zkusit znovu a zároveň teda chci poděkovat Tankovi za follow. Já už tady musím zapojit ten počítač. Už je to fakt blbý. Už je to fakt blbý. Plus obrazovka, plus zvuk a podobné věci, že? Teda, jako v průměru je to tak dvakrát, jednou až dvakrát za ten session, jako za to hraní. Jo, tak třeba když hraju 2 hodiny, 2-3 hodiny, tak to prostě vypadne dvakrát. Jo, takže v průměru jednou za hodinu. To je fakt na prd. Nebo aspoň si to myslím, že to je na prd. A už jsem taková zhýčkaná, ale jako pravda, že GTAčka taky vypadávaly za začátku docela často. A řekla bych, jako, že by mě to, jako, že by to měly mít víc vychytaný, si myslím. Ale asi jsem zečkaná. Asi jo. Teda jako. Tohle je opros. No, zrovna takový blbý fázi, tak jako nevím. Doufám jako, že všechny ty zásoby, co jsem přivezla, tak tam zůstanou. A teď je otázka, jestli budu teda znova rozvážet. Asi tak bude, že? Jako kdybych vůbec neklikla na to, že chci rozvážet. Blbý by bylo, kdybych nerozvážela, zásoby jsem neměla a peníze mi nepřibyly. Na což nepřijdu, protože nevím, kolik jsem měla peněz. Ale vím, kolik jsem měla těch zlatých. Tak říkej, kolik. Hele? Hele, hele. No to bylo 1,4, myslím, že mi přibylo, že? No uvidíme, jak je na tom kůň. Ty na koně nebude vůbec nic. To nevadí vlastně, tam nebylo toho zase tak moc. A mám pocit, že je možná jinde, no jasně, že na koně není nic. Sakra. Jsem to měla odve, no tak jsem to mohla vidět. Tohle jsem vidět nemohla. Ty jo, to tady může být i hnusně, jo. Tak jako pouká vítr jak blázen. Pro jistotu si vytáhnu zbraň. Vždycky je něco, co mi tak jako padne do oka. Jsem na 5. kšandy, jak to bude teď. Říká všechny věci, jak kdybych právě začala hrát. No. To je jako takový totální výpadek. To moc prima. To jsou z toho celá šťastná. Kemp je na tom samém místě, ne? Ale když asi ne, tady on byl u cesty, teď už není u cesty. Teď je podle mě na lepším místě. Víc uprostřed. Nebo ne, je pořád na tom samém. Hned se vrátím, šéfe. Jenom tady si říkám... Tyhle, on se ještě žije. Ježišmarja, umři! Promiň! Je mi tě líto, kámo. Oh! Musím ještě vidět ty vrány.
Jo, je určitě na jiném místě. Krásně uprostřed tady pod tím stromem. V jedničkách byl tady pod tím stromem poklad. Což mi připomíná, že jsem... Jo, já už jsem to vlastně odlovila. Nějaký ten treasure hunt. Nevím, jak často se zobrazuje další. Nebo jestli po nich musím cíleně jít. To nevím. Zjistím. Zjistím časem. Stejně hrozný. Ta hra je tak strašně dlouho na světě. Já jsem se pořád věnovala tomu offlineu. Když mě to taky smazal, ten kluk mrňavej. Ani jedna z nich není dobrý kvality, že? Všechno jsem to zastřelila tak jako na dobytka trošku. Už nějaká nafouklá, viď? Hodinko, kozičko, nebo co to seš? Pronghorn. Kozorov, koza, něco takového. Práva. Všichni jste ve špatné kondici. Tak jo, tohle to uvážeme, to odvezu frajerovi. Zkusím si vzít tady tu kozu. A tu odvezu a prodám ve městě řezníkovi. Doufám, že to zase nespadne. Tohle je fajn lokace, ty jo. To je docela nedaleko řezníka, je to nedaleko od všech možných lovných zvířátek. Tady to nech, kámo, ten... Tady jsi to vymyslel dobře. Si myslím. Ty na mě zkoušíš takovou tu řeč jako v baseballu? Jestli to má... Je to správně? Zní to hodně blbě? Už jsem dostala výtku od někoho, že to zní jako dost blbě. Teď bylo jako podezření, jestli nemám prohoze, jestli jsem debil prostě. No. Jsem si nedala levý jako sluchátko na pravý ucho a podobně. Přitom se mi to ještě v životě nestalo. To by se nic nelíbí. Hele, byly tři nebo dvě? Pro mě byly jen dvě. To se bojím. Hele, já odvezu tu kozu a pak se sem vrátím. Se mi má posera, se bojím, že to se spadne. Bojím se, že přijdu o další kozu. Jdu do města a prodám nejdřív tu kozu. Už nebudu říkat kozu. Kozoro. Přijme to blbý. Hele, tamhle je něco polomrtvýho. Tu si pro něco polomrtvýho. Ten bu... Ne, další kopec, dobrý. Něco tady je a žádá to moji pomoc. Chceš být zabit? Splním ti to. Lištičko, chudinko. Co byl ten úkol u toho? Fakt asi ji zabít. Dostanu nějaký body, za to, že jsem zabila lišku, která měla umřít pomalou smrtí. Asi ne, co? Škoda. Něco s tím udělám. Tak jo, tak já tak nějak slibuju. Aspoň to bude závazný. Já vím, že to po mně nebude nikdo potom jako vyžadovat, ale slibuju, že do příště, což bude možná zítra, možná pozítří, už tady rozjedu stream přes počítač a nepojedu přes ten PlayStation. Takže zvuk i obraz bude lepší. To je otázka, že? Já pak budu víc vidět a to nevím. Koupíš lepší mikrofon? No, to ne, jestli koupím lepší mikrofon. Já mám pocit totiž, že na té kameře, na té druhé, co mám. To není mikrofon. Ale ten mikrofon pak funguje nějak jinak. Nešlo mi ti donatnout, dvakrát jsem zkoušel, Ježíš Maria. Teď jsem úplně rudá až na zadku. Teda, to jsem jako nadšená, i když to nešlo, tak jsem nadšená. A na druhou stranu se děsím toho, jak strašně špatný musí ten zvuk být, že si řekl tak dost. Tohle nebudu poslouchat. Přispějí, ať si konečně koupí prostě lepší mikrofon. Tohle se nedá poslouchat, ona zní, jak kdyby si držela prostě nos rukou.
Tak to zní mě aspoň teda. Ale popravdě, já se na to pak zpětně úplně nekoukám. Protože si vždycky říkám, ježiš. Ježiši, děkuji. Děkuji velice. Jsem úplně červená. Hele, tak to prodáme. Prodáme to srnu. 14 kusů masa? Já budu milionář. 8 dolarů, pane jo. Ha, 8 dolarů. Neuvěřitelné. To je, budu muset zavolat tady vrchního pana velícího. Ten už mi teda taky, jo? Tak jsi to možná slyšel? Nedostává tak jako lehce takový malý pojeb. Si náhodou nemám špatně sluchátka, že jako je tam špatný zvuk. Ne, prostě. Ta motivace tam je. Prostě nechci sama sebe slyšet, že? Jaký vedoucí? Vedoucí, tedy pan řídící. Pan manžel. Tak ten. To není jako vedoucí. Hele, ty, já mám nějakou kuřeštinu. Přemýšlím, jestli ji neodvezu tomu frajerovi. Radši ji prodám. Ne, odvezu. 16 dolarů. Ty jo, to je dobrý. Jsem ani nevěděla, že mám tolik. Jo, to není můj kuň. Ženská, prosím mě, podívej se, jakýho máš kuň. Hele, mrtvola. Já ji beru. Přijde vám to normální, prostě najednou se tady jako objeví takový kus masa. Když přijde nějaký hráč a jenom, to bylo moje, spadlo mi to z koně, ty jsi mi to ukradla. Jo, tak super, to jsem rád, jestli šťastný, to můžeš koupit, tak to kup. Našla jsem to u cesty, bude to určitě čerstvý, zdravý, dobrý, je to. Ty hele, další daily challenge, to se musím podívat, co tam bylo ještě. Co tam ještě bylo? Jo, já musím dozbírat ještě, no jo, já musím dozbírat ten rákos. To jsem udělala. Ahoj, Vildo! Ano, vím, že s ním, jako když si držím ruku na nose. Už jsem s tím smířená. Tak už jenom, hele, tak já bych šla sebrat ten rákos. Jinak určitě mě strašně zajímá lidi, jak se všichni máte taky, že jo? Jo, to vzhledem k tomu, že je vidět, že si tady dokážu povídat i sama se sebou, tak si ale i velice ráda povídám s váma. Pokud to není strašný, teda. Jen bude ti říkat o nějakých hrůzách, tak... se tady bojím. Je to pravda, no. Musím si tak jako odbít pár těch sezení u psychoterapeuta, že jo? Vždycky. A co tak jako děláte, mladá paní? Ona tak. Po večerech sedím, hraju PlayStation a povídám sama se sebou. Mhm. Tak na to napíšeme. Tohle. Napíšeš k ní. No, to ne, on by asi nikdo nečet. Ajajajaj, mám dotaz. Já se úplně bojím. Už teď se začínám potit, co to bude za dotaz. To bude nějaká hruza. Bál to sem, ať se můžu rozčílit. Hej, tam bylo něco nebezpečného, to by mohl být had, za ty bývá dost peněz. Úplně ti vím, jak by se dokázal projít nějaký ultimátní příběh od nevidím do nevidím. Myslíš takový ten, jak se v polovině začnou jako postupně jako lidi podřezávat, věšet? Prosím, už buď ticho. No, dobrý, že? Had je tady... rozhodně nejrychlejší, úplně nejrychlejší zvíře na světě. Jako... ano, jsem asi lehce upovídaná. A jen tak lehce. Já právě, aby se mnou bylo k vydržení, tak já si musím takhle povídat sama se sebou u toho streamu. Protože... by mě doma jinak nechtěli. Hele, to vypadá jako rákos, tady by mohl být. Žádný rákos? Z jádry stranu ne. To vypadá jako rákos. Rákos je pitomý. Kurák manžel. Je to tak. Pláče právě. Říká, prosím tě, jdi si povídat s obrazovkou. Jdi. Tak musím jít. Povídat tady s obrazovkou. A on pak večer přijde a... super, už se vypovídala. Už se dá žít zase normálně. Tohle vypadá krásně, stará kosy.
Je to tak. Mám tady moderátory. Oni tedy aktuálně nejsou. Hele, další jo. Ale ty tam nastavili. Já nevím, proč začátku ty zprávy, co lidi psali, prostě jsem tam, hlavně teda v angličtině. Byl dost strašlivý, ale už jsem slyšela, že prý ty moji. Já si povídám sám se sebou, ne tak extrémně jako ty, jo, něco podobného, malé mě říct. Takže si, v podstatě dá se říct, že ty jsi normální, já jsem blázen. Je to tak. Mám to tak brát. Jo, ale. Víš to, taky tady můžu sedět a koukat do toho. To bych asi celé nezvládla. Dík. No tak proč by ti tady to vidět? Proč by ti to vůbec? Je velice tvého bytí. Ale bytí. Jo, bývají tady mladší lidi než já. Moc jich samozřejmě není, jo, ale bývají. Sakra, co z toho je rákos. Nic z toho není rákos. Tak nevím, proč ti to ale nešlo. 25, no tak jako pozor. Tak pozor, tak to, ne, tak to zase jako... Ale dobrý je, že po druhý už to šlo, že? Tak nevím, něco tam muselo být špatně. Já jsem to nenastavovala, popravdě. Já jsem to nenastavovala, ale... Jinak. Možná si, jestli si před, třeba, já nevím, nevynechal něco jako... Zabiju tě ve spánku, nebo tak. Ne, já nevím, já se na to musím podívat. To rozhodně odpovím. Otázka byla. Jestli si chceš, nebo jestli si máš, to je totiž pro mě otázka, kterou vůbec se nemusíš ptát, protože já ti určitě bych... Ne, to jsem nepsal. Psal si, jestli si máš koupit tu hru v singlu. Jestli chceš tu hru koupit, ne? Jsem četla. Jsem to četla špatně. Nebo nedočetla. Oregano. Sakra, oregano jsem měla sbírat včera. To kdybych věděla, že jako tady bude. Prosím tě, Will, do mě úplně zmizela, teda tím pádem. Budeš to muset napsat ještě jednou. Protože já jsem četla, že jsi se ptal na to, jestli si tu hru máš kupovat, či ne. Pochybuji, že jsi se ptal. Četla jsem single. Pochybuji, že se mě ptal, jestli jsem single. Jo, odpovídáš dobře, to bylo na to, co jsi řekla. No, tak jestli odpovídám dobře, tak super. Rozhodně, Ježíš Maria, záleží na tom, teď už si můžeš samozřejmě tu hru koupit i na PlayStationu, i na počítači. Na počítači je teda libová, jako fakt se na to kouká, že je fakt skvělá. Já už tu hru teda hraju po druhý. Jako to asi jedničku jsem hrála teda třikrát, to jsem trošku přehnala, ale... Hele, jdu na to, jo, tak doufám, že to zase nespadne, to by mě fakt naštvalo. Před chvilkou jsem udělala úplně to samé a spadlo to celý mi to spadlo, prostě. To je jediný problém, tak je právě to, že... To padá, ten online fakt jako často padá. V průměru jednou za hodinu, jsem tak jako tady efektně vypočítal. V průměru jednou za hodinu spadne online. V průměru vždycky, když jste na misi, nikdy to nespadne ve chvíli, kdy je vám to úplně u zadku volný a jen tak si rybaříte. Vždycky jsem na misi, vždycky jsem chvilku před koncem mise a v tu chvíli to celý spadne. I když teďko ne, teď to spadlo na začátku. A jinak teda... jako odpověď tady pro Revengera, jakože jsme téměř stejně staří. Ale víš co, já ty 25 slavím už po několikátý. To možná zase málo víc, než jak to bylo vtipný, no zase nebylo to vtipný, to je pravda. No, takže...
Takže ne, beru to vyloženě jako formu relaxu pro mě. Streamování, povídání sama se sebou, střílení a podobně. Dneska, prosím pěkně, mi manžel zakoupil za 0 korun. PlayStation mi poslal děkovnou zprávu, že jsem udělala obchod za 0 korun. A stáhla jsem si Fortnite. Nic moc od toho nesleduju, popravdě, jo, protože já jsem naprosto neschopný střelec. Ale už se mě na to ptalo tolik lidí, jsem říká, že jako nemůžu přece o té hře nic říkat. Super, končit, to je strašně moc vlků, snad nejdou po mně. Asi jo, už tady svítí červeně, ale nejdou, je jim to úplně jedno. Mě je tak úplně jedno, že tady procházíte, pánové. Klidně si jděte dál. Že si tu hru přeci musím aspoň zahrát, že? Abych mohla o ní něco říct. Vždycky všichni tady. Hraješ Fortnite? Ne. A co hraješ? No. Ať řeknu cokoliv, vždycky je špatná odpověď. Ty nehraješ Minecraft a Fortnite? No. Tak nic ne. Hej, to tady zrovna teď musí stát vlak, tady ten vlak stojí vždycky tak strašně hloupě, doufám, že pojede přesně na druhou stranu. Asi jo, dobře. Prosím tě, Vildo, já potřebuji strašně vědět, jestli jsem ti už správně odpověděla. Jako, mě to vždycky trápí, když se někdo na něco zeptá, já nejsem schopná mu odpovědět, jo, takže. Ne. Špatně. Chyba. Prosím tě, mám tady na tebe strašně moc úkolů. Za prvý. Mám nastavený auto, automod. A podobně, roboty a podobně. Jak to vzdal, jak běžel. Ne, ne, tam tady nejdu. To se vrátím. A já se budu muset někde podívat, co všechno vlastně zakazuje lidem mi říkat. Jak moc mi vlastně můžou nebo nemůžou nadávat. Já myslím, že mi nikdo nenadává. Naopak, právě mám takový pocit, že on zakazuje... Tak, no. Já jsem viděla, že zakazuje ty klíčové slova některý, ale nevím už který. Asi tam budou i nějaký úplně normální, že? A druhá věc, tak nějak jsem se tady sama sobě, pak už teda více lidem, zavázala k tomu, že to prostě předělám už na ten počítač, ať je to celé takové lepší. Mám ještě jednou říct, že mám sluchátka, vůbec ho neslyším. Asi nemá to smysl. Takže já jsem vlastně nucená povídat se sama se sebou. Protože když mám na hlavě sluchátka... Hej! Jo, dobrý. Ty, tak to se tak normálně, že... Chyba se někde stane. Já jenom nějakou rozvážku, ne? Prostě. A hotovo. A je hotovo. Tak to nebyla tak náročná mise, prostě jen tak dojet a odvést. To je lepší, než rozvážet drogy v GTAčku. Super. Nějaký zlatý za to byly? Ne, co? Žádný zlatý? Jako fakt? Tak to by bylo. To by bylo, aby to bylo. A potom ještě jedna věc, a to je to, že prý nefunguje donate. Ty krása, teď přemýšlím. Srnka! Už nepřemýšlím, už rovnou jednám. Bohem, srnko. Sakra, ta srnka ještě žije! Teď už nežije. Teď už je to v pořádku. Srnko, půjdeš se mnou. Budeš můj zajatec. To je maso i kůži. Dobře prodám, neboj se. Kvalita. Špatná. Předpokládám. Vem si můj telefon. Nechci telefon. Děkuji ti. Mm-hmm.
potřebuji telefon, potřebuji mikrofon, protože zním, jako když si povídám sama se sebou a ještě k tomu v jeskyni, nebo jako když držím svoji ruku na svém nose. Kde je tady nejbližší řeka? Někde musí být ten blbý Rákos. Já chci ty dva zlatý. Super, to je, řekla. Já tam tudy možná i pojedu, ne? Jo, pojedu, super! Ten tábor hlavně musí zůstat pořád na stejném místě. Nevíte náhodou nikdo, jak často se prostě ten tábor skipne někam jinam, protože už se mi párkrát stalo, že jsem jela k táboru a on zmizel někam jinam 100 metrů. Byla jsem mě 100 metrů a on zmizel. Hele, ty jo, se k té řece úplně nedostanu. Prý. Jedeš po cestě a překročíš. Já fakt nejsem na cestě. Jsi ale hloupá navigace. Tady tudy se dostanu přece, myslím. To by mělo jít. To by mělo fungovat. Tady dolů. To měl by tam byl Rákus. Hej, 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 to byla ta cesta, ne? Zpomal koni, prosím tě, nebo se zase rozsekáš. Jo, to je ono. Tak tudy. Čup. Už z dálky dosledovat, jestli uvidím Rákus. A mé, co je? Měl by asi víc řekl. To nevypadá jako Rákus. Tady bude. Tamhle. Prosím, ať to svítí. Jo, maky má radost. Ty kráso, až mi z toho kuň poskočil. Ať to není. To je... Dva zlatý. Teda, podívejte, jo. Holka dostane dva zlatý, jako z toho má radost. Teda ještě nedostala nic, ale pozor. Už to bude, už to bude, už to bude. Jupi. Ha, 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 dva zlatý. Taková radost. Podívej se, i level se mi zvednul, jenom kvůli blbýmu Rákosu. To je fakt vtipný. Tak to je fajn. No a já projedu vlastně tady pod tím, normálně tou řekou projedu. Sorry, Kristo, teď už tě nepotřebuju, teď si klidně tady skřehotej. Už jsem si ulovila tolik krys, kolik jsem potřebovala, aby dostala dva zlatý. Co tam ještě bylo? Už jsem se opila. To jsem splnila. Takže, to jsem udělala, vopila jsem se Indian Tobacco. Kde roste Indian Tobacco? Najdem. Jako odvezu ty kůže. Sakra, něco tam svítí, musím to jít prozkoumat. Co to bylo? To jsou věci, které vůbec nevím, jestli mi nějakým způsobem něco přidávají nebo nepřidávají. Měla jsem se podívat. Co se tam svítilo? Nevím sice co, ale... Něco tady zasvítilo, prý mě to má zajímat. Slez z koně, tamhle něco hodně víří. Slez z koně ti říkám. Super, hodná holka. Teď musí zbraň. Určitě bude potřeba. Ha, něco tady vrní. Ty kráso, tak já jsem vykradač už teď i jo. Aha, tak to já vlastně chci. Tak to nejsem vykradač, to jsem sběratel, pozor. Tak to funguje. Když totiž za to dostanu hodně peněz, tak to nekradu, já jsem vlastně sběratel. Je to tak. Když vím, co jsou sběratelé auto podobně. Jako fakt za vajíčka. Musí vajíčka. Sova, já jsem si sova. Ty přemýšlím, kde roste ten indiánský tabák. Ten by mohl růst tady zrovna v té staré části mapy, že? Jo. Indiánský tabák. Kolik ho mám sebrat? Je jako ještě ten Rákos, to je docela jednoduchý, že jo? Ten prostě je u každé řeky většinou. A ten indiánský tabák. Já vím o jednom místě, kde roste. Docela daleko. Ty ta mlha teda to mě leze na nervy. Je fakt špatně. Tak to jsem dneska vytradovala už za 100 dolarů. Tak a teď už nevidím vůbec nic, teď jdu čistě podle mapy.
co tam na mě zatyčil? Nemá, jestli ti snaží nahnat hrůzu. Jako. Trošku se bojím to risknout a je tady s kratkou. A, už vím, proč se bojím. OK, nikdy se zkrátky teda nevyplatí. Tak slyším ty zvířátka, tak mě jenom trápí to, že je nelovím. Ty jo, lasem ne. To se netrefila, holka. Tady už je taky bude nějaký zvířátko. Ty klasika, když jsi prostě večer v noci v lese. Je takových zvuků. Vůbec nevíš, odkud to jde. Ještě dlouhá cesta. Cestou určitě bude ještě na něco narazit. Tady už teda pojedu rovně. Tady neočekávám žádné velké srázy. Řekla. Tohleto přesměrování toho koně nikdy nechápu. Proč se tohle děje? Přijde mi to samé, jako když jedu v autě. Mám tam zapnutý takový ten line assist a podobně. Ono to vyhodnotí, že přede mnou je nějaká překážka. Hej, liška! Nezdrhneš? Jseš? No dobře, tak zdrhneš, protože vůbec... A! Ah, něco tam bylo. Kojot! Budíš mrtev, kojote. Chudák. I v mlze jsem tě viděla, kámo. To já ne, ale... Moje hledí. Moje auto vyhodnotí, že přede mnou je překážka. Tu chvíli začne pískat, křičet, brzdit. Říkat, umřeš, sakra, koni, klid, prosím tě, klid, uklidni se, podupeš mě. Ahoj. Ahoj, Miro. To jsem taky neviděla. Šlofíče. Jak se máš? Tak já tady všech ptám, jak se mají, ale nikdo mi to nechce říct, jak se vlastně má. Ha. Už jsem konečně dohrála offline. Konečně dohrála story mode. Po druhé teda. Respektuje tu druhou polovinu, co mi... Hele, počkej, jo, tak já... Ne, ty jo, já mám vlastně tady hnedka tábor. Jo, já mi nemůžu dát maso, no tak na to kašlu. Pak to zahoď. Sorry, kojote, nechám si jenom tvoji kožešinu. Teď musím upravit jednu fotografii. Ježiš, ani mi nepovídej, já jsem dneska skončila s prací v 8 večer. Hnedka potom začal streamovat. A sama jsem si říkala, že jsem zvědavá, kdy mi prasknou žilky v očích. Protože jako grafik celý den koukám do monitoru. Ale vidíš, zrovna fotografii jsem dneska neupravovala. Tak upravuj, upravuj. Dneska jsem dělala jiné věci. Já pro tebe skoro nic nemám, člověče, ty budeš zklamaný, naštvaný, podrážděný, tak to je strašný. Ale mohli bychom ještě něco rozvést, že? Mám takový nutkání toho jako nazbírat. Kámošovi, tak to máš za limču, že? Ty brďo, dneska normálně jsem viděla Instagramový profil. Klučina poslala žádost na podporu. Bylo asi 12 nebo 13. Ty lidi, to jsou takový fotky, já na to koukám jak blázen. Z Moravy. A to teda musím říct, že ty fotky, co ten kluk fotí. 12letý kluk. To je fakt neuvěřitelné. Na to kouká Marino vyhlídku, všechny takový krásný jako fotky z přírody. Kdyby nebyla mlha, tak by to vypadalo tak nějak podobně. Jako fakt krásný pohledy. Říká, tenhle kluk musí dostat nějakou podporu. Bohužel nevím jak. Jelikož to píšete jednomu z největších prodejců sportovního vybavení. Nevím, jak se jako dobře podporuje fotograf. Já bych ho podpořila za sebe, prostě bych si koupila jeho fotky. Vystavila si někam. No. Ty jsi fakt hodný. Takhle. Už dále, ale moc blízko.
Ne, dobrý. Kůň je přímo rypákem v tom, ale pohodě. Rypákem na pultě. Ještě musím zjistit, co mám dělat s těma věcma, co já tady... Ta fotka. To je a já můj... O. Ty kráso, tak to teda, to zní fakt nádherně. Samozřejmě já v tom můžu vidět spoustu hrůz. Ale upravený. Jo, jakože... Na jednu stranu, jak se na to dá koukat? Můžu na to koukat romanticky? Jo, jakože prostě jsi fakt romanticky, jako hezky, ne romanticky, jako... Vztahově romanticky, ale jako hezky, jo, že prostě to je fakt nádherný gesto. Na druhou stranu první, protože jsem trošku jako divný, zvrácený člověk, tak první, co mě napadne, je, jestli třeba není, já nevím, fotka mrtvýho štěňátka, jo, a vás to tak dojalo a jdete jí upravit a dát si ji navzájem. Jo, pak by na tom bylo asi něco divného, lehce, tak malinko. Ne, jako, já nevím, ježišmarja teď. Jo, tak OK, už jsem v obraze, už jsem v obraze, už to chápu, dobrý. Jsem ráda, že jsme se nedostali na žádný tenký led. Byla jsem od něj docela blízko, popravdě. Jsi do toho začala malinko zamotávat. Ne, je to nádherný gesto, prostě úplně skvělý nápad, jako fakt. Za mě úplně super. Myslím, jako, že já nevím, já jsem tady tam takový jako uchyl, vždycky přijde něco strašně dojemného, úžasného. A pak čekám takový to, Tak tohle je informace, kterou jsem strašně potřebovala. Už jsem v polovice. To jsi dobrý. V čem to opravuješ, prosím tě? No to bych se vůbec nemusela ptát, že? Omlouvám. Jestli ti to vadí, nemusíš mi vůbec odpovídat, samozřejmě. Jen tak napadlo. To je profesionální deformace, omlouvám se. Tak. Chci kůži, nechci mrtvolu. Photoshop. Photoshop. Photoshop s F, jo? OK. Photoshop je na to dobrý. To rozhodně. Ještě lepší je Lightroom. Já nevím samozřejmě, z čeho ta fotka byla, pokud byla jako vytažená z foťáku nějakého, tak pak určitě Lightroom, pokud byla stažená, což asi byla stažená, že jo? Předpokládám. Tak Photoshop je super. Určitě. Kdybys to třeba poradit, stačí říct, ale věřím tomu, že tomu rozumíš, ježiš. Ti přece nebudu radit, že? No ale. No tak. Tak to určitě. Tak to potom určitě. To jsi kámoš. To bude mít radost. To krásně tyhle ty dárky. Aspoň teda za mě, mně to přijde jako, jsou fakt parádní. Ale tak já pořád něco takového vyrábím, takže chápu zase, že ode mě už to zase nikdo nebere. Hele, já mám vzduchovku, ne v ruce, nemám dobrý. Protože asi když toho člověk dělá hodně potom takhle, tak už takový je super. Další upletená čepice. To jsi nemusela. Jo, takovýhle reakce znám. No jo, jenže to je prostě. Co dál? To je nejhorší dárek takovýhle ručně dělaný, co jsem kdy dělala za dospěla teda. Asi, když je člověk dítě, nebo nevím. Já i jako dítě, tak moje mamka z toho nebyla nikdy nějak odvázaná. Jako takový ty obrázky z makaronu a podobně vždycky. Dík. Jo, pak takový to. A kde máš ten obrázek, mami? Jo, já měla hlad. To nevadí, mami, já ti udělám novej. Tak mi to neříkej, Ježíš Maria, prosím tě. Žádný pocit viny v tobě vůbec, nehodlám to. A navíc, jestli je to něco nechutného, tak to stejně nechci vidět. Ale to určitě není, určitě to bude něco krásného. Hele, vím toho ptáka, ten se nám bude hodit. Mám ještě nějaký sloty tady volný. Tak si je tady nechám. Ha.
Sadím se, že na druhého ptáka už se skytli imitaci. Opět nejhorší teda dárek za dospěla bylo, když jsem dělala ručně dělaná mídla. Nemusím podotýkat, že to bylo strašný. Vero, já začínám být fakt trošičku jako v rozpacích z toho, co je to za dárek, co je to za fotku. A fakt se bojím, že čím dál tím víc směřujeme k tomu, že kámošovi umřelo kotě, ty jsi ho vyfotil. A teď mu to normálně upravuješ. Ty se úplně bojím, že se blížím k pravdě. Co tam je? Zjistíme. Zjistíme, co to je. Co seš? Jo, tak tebe nemám kam dát. Aspoň kožešinu. Jsem po druhý nemusel střílet. Musel, hele, žije ještě. Potvora jedna. Takže ručně dělaná mídla, vůbec se s tím netrapte, protože za prvý je nikdy nikdo nepoužije. Nevím proč, že se s tím člověk patla jak blbec, jo. Za druhý jsem do toho sušila bylinky úplně zbytečně. A za třetí jsem si skoro zničila mixer, jo, když jsem je potom jako mixovala. Takže to bylo naposledy, co jsem dělala ručně dělaná mídla. Žádný ručně dělaný mídla dělat nebudu. Na fotce byla pusa, jo. Já jsem fakt strašná. Já jsem fakt naprosto strašná. Já v tom stejně zase vidím nějaký hrůzy. Já vidím tak strašně moc dvojsmysl, co by na tady to sedli. Že vůbec nemůžu doufat, nebo nedoufat, naopak. Že přece není možný, aby byl někdo stejně zvrácený, jako jsem já. Takže když tam byla pusa, tak tam prostě rozhodně byla. Třeba toho ptáka chci? No, to nechci, počkej, tak to nechci. Musel nějaký malý ptáček, on byl jenom daleko. To byl velký pták, co byl daleko, aha. To bude prostě buď nějaká celebrita, která se líbí kámošovi, anebo to byla prostě nějaká buchta, co se líbí kámošovi. A ty máš vyfocenou, prosím, fakt její pusu. Prosím. Nevím, cokoliv jinýho, tak to nechci vědět. No hele, ale před chvilkou jsi byl v půlce, tak to už musíš mít hotový. Už máš vánoční dárek připravený. Tak. Vyně to ještě jednou. Vypla mi Wi-Fi. Jako jsem to poslal. No. Co myslíš? To, že se bojím, že je to nějaká prasárna. To jsem fakt řekla. Nechtěla říct. Vůbec jsem to nechtěla říct. Ne, myslím si, že to je buď nějaká celebrita, tak její fotka, anebo je to fotka prostě nějaký buchty, co se líbí tvýmu kámošovi. A nebo je to prostě tvoje pusa, protože se líbíš tvýmu kámošovi, ty, nevím. Vše to nic jiného. Doufám. A jestli je, tak to nechci vidět. Kde je ta slepice? Občas mě tak jako děsí, co se zobrazuje na ty zprávy. Počkej. Jsem si dala do kapsy? No tak super, tím je to vyřešený. To beru. Ale musím toho koně nakrmit, já ho zase trápím. Hlady tady chudáka. On taky nic neřekne. On teda pořád chroptá, takže on to možná říká pořád, že chce nakrmit. Prosím, nakrm mě. Tebe taky potřebuji nakrmit. Přemýšlím, kam jedu, jako, co vlastně teď dělám, já podám přemýšlím na tou fotkou a zase přemýšlím nad tím, co dělám. Mám u sebe pár zvířat, chtěla jsem nalovit ještě další zvířat, když jsem volila nějakou slepici, prérijní nebo co. No hele, tak koně ne, za to by mi sundali čest, to nechci. A zbytek toho masa, tak potřebuji odvíct asi do města, zbavit se ho a cítil mi tam, že jo, červený stav. Přitom před chvilkou jsem mu dovezla takových kožešin. Ten člověk to zpracovává strašně rychle. Což je vlastně pozitivní, že jo. To zpracuje, já to můžu odvést. Takže já mu nalovím ještě nějaká zvířátka. A tady třeba králíka.
jako hraju hodinu, skoro hodinu a půl, protože jsem nepřišla na to, jestli je to jedno, jak velký zvíře lovím. Nebo není. Chci i toho králíka, asi ne. Není to celebrita. Není to buchta, a nejsem to já. Ty se ještě musím ujistit, jo. Ty mi to jako na konci večera řekneš? Musím na to jako přijít a ty mi to řekneš? Nebo mi to prostě neřekneš a já tady hádám jako blbec úplně zbytečně? Řekni mi to rovnou, ať pak nejsem utrápená, prosím tě. Ježíš, to je další slepice prérijní, jako fakt. Počkej, tohle jsem přijel předtím nemohla strčit do kapsy. Vypadá spíš jak bažant. Se mi ani do kapsy nevejde. Sakra, nepřítel! Nepřítel prý je tímto směrem. Co je tady za bordel? No prosím tě, Kony, dneska tady bordel možná i je. Dostala jsem nějaký výtky. Ty jo, tak to vůbec ne, to se vůbec nebudu přibližovat. Ani k tamtomu. Tady vůbec nejsem lidi. Buď jo nebo ne. Takže prostě si můžu vybrat. Hele, já jenom doufám, že mě prostě tady ty lidi nechají na pokoji, že prostě jako tady projedu. To se hodně naivní představa má, že? A oni by na mě ale teoreticky nebo... Sakra, mě se vypnul online. Sakra, sakra, počkej, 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 počkej. Lidi, nezabijte mě. Počkejte, já jsem se zapomněla to tady zapnout. Defenziv. Se tady borosla, to je mám úplně. To vidět, jestli já mě zabiju. Koň. Kony, prosím tě, snažím se uhádnout, co Miro chce dát kámošovi za dárek. Je to upravená fotka, já mám hádat čeho. A je tam pusa. A já teda nevím, jestli jsi stejně divný, jako já, sakra, oni mi dali pryč ten tábor. No tak já odvezu. Hele, kůže mi nezmizej, tak já odvezu do města k řezníkovi to maso a budu pokračovat dál. Někdo pusný do. Jo, aha. Tak to je zamilovaný pár, to je jejich fotka. Ne, to jste vy dva. To jste vy dva a dáváte si pusu a ty mu to chceš dát jako dárek. Přiznej se, je to tak. Je to tak. A není to vůbec kvůli tomu, že ho máš rád, ale protože si z něj děláš srandu. Pár, ale nejsme to my. Jeho rodiče. Jsou to jeho rodiče, on ti poslal fotku, kterou vyfotil, jsou to jeho rodiče, které má moc rád. Ale ta fotka stojí za prd. Ty se rozhodl, že ji upravíš. Oběma jim uděláš růžový vlasy určitě. Je to ona někdo. Tak ona a nějaká buchta, jak jsem říkala, ne? Tak já tady musím projet přes tu ulici. Ne? On a nějaký kluk, to už jsem... Tak to je zase ale tak jako dárek z pomsty v tom případě. Sakra, sundej tu zbraň, ženská, schovej tu zbraň. On se tě lekne a celý tady dopadne strašně špatně. Ten pán má úplně krásnou barvu pleti. Vypadá zdravě. Tohle ti prodám, tohle ti neprodám, tohle ti prodám, tohle ti neprodám. A tohle všechno ti prodám. Ha. Manžel hádá, že je to tvůj kámoš s nějakým jiným klukem a dávej si pusu. Ok, no řeknu, ale nikomu ani muk. Ok. Teď všichni musí opustit svým. Je to tak. Ne, tak já to nikomu neřeknu. Ty tohle můžu taky vlastně prodat, že? Tak. Tak a tohle všech, tohle možná ne? Oriole. Hele, teď mě ještě napadla jedna věc. Já si můžu vlíst do... Ty kráso. Být trader je dost složitá věc. Já fakt nedělám nic jiného, než že pořád mu to doplňuji. Oh, bože můj, tak ono to skutečně funguje. Ježiši Maria, ty jsi to fakt udělal. Oh. Ty jsi to nevzdal, jo. Moc děkuju. Teda, pane jo, super. Hotová. OK, tak já zítra koupím. Hnedka zítra jdu a koupím ty... Něco, prostě tady předělám. Hodím sem počítač. Si nechom dávaj se pusu
A já pracuju na tom, aby jsem zlepšil tu. Ty jsi prostě zvíře. Teda, nevím, fakt strašně děkuju moc. To jako... Zítra fotku. Ty, tak to jsi... Miro, to jsi... To jsi fakt kámoš, to ti určitě poděkuju. No takhle, jestli to dělají, jestli tu pusu dávají kvůli tomu, jestli fakt mají rádi, tak pak jo. Jestli si ji dali a ty toho teda takhle využíváš a chci si z nich udělat legraci, tak jsi prostě kámoš. Jsem čekal, že ti vyskočí zpráva, co jsem tam napsal, ještě si to musíš doladit. Zítra, já slibuju, že zítra, hnedka zítra, už tady budu prostě... Cože? Mám si koupit mikrofon? No jistě, že mám. Už mi to bylo řečeno, mám si koupit mikrofon. Já jsem tak nějak jako tušila, že tam bude něco o mikrofonu. Prostě kup si mikrofon, ženská. To je hrozný, ty by si... Hele, víš, to bude blbý, ale... Já si koupím ten mikrofon. Půjdu na ten stream. Ty mě uslyšíš a řekneš, proč jsi nekoupila ten mikrofon. A já řeknu, počkej, já jsem si... já už jsem taky řešila kony. Nemám, tentokrát. Nikomu to přijde hnusný a blbý, vůbec ne. Ne, ježišmarja, to, pane jo. No, ale víš, já si koupím ten mikrofon, a řekneš, koupila jsem ten mikrofon. A já řeknu, koupila jsem ten mikrofon, však slyšíš můj krásný hlas. A ty napíšeš, zníš pořád strašně. Jako pořád to zní, jako kdyby si mluvila přes plátno. A já se rozbrečím a řeknu, ne, to je můj hlas, tohleto. S tím už nic nenadělám. Tak. Znova jsem umístila svůj tábor sem. Takže já ještě skutečně znova moc děkuju. Počkej, já tady rovnou cestou vezmu něco, ať není zase naštvaný. Stejně, už jsem přemířila. Jak můžeš ještě žít? Srno. Nebo kozo, krávo, nebo co seš. Já jsem to nepřečetla a v tu chvíli jsem se fakt lekla, že tam bylo napsáno, že ho můžu utrhnout nebo sníst. A já jsem super říkala, cože, on to dejí. Mně to přijde pěkné a proto pro ně dělám. A prosím, nemysli si... Prosím tě, tak já si přece nic nemyslím. Ježíši, teď to je prostě super. Já totiž, jak už mi tady dneska bylo řečeno, jsem starší. Takže možná se zdá, že nemám to pochopení. Ale mám bráchou, který mu je 16. A vím, že tohleto s kámošima dělají běžně. A říkají si tak jako různě ze srandy, prostě to jako na tom vůbec nic není, vůbec nic není. Sice normálně tady jako, já mám jako smíšený pocity. Jako nadšení, štěstí, jo, prostě podpora, tady donate, pane jo, to vůbec, já jsem šťastná za follow a donate to je prostě něco úplně takhle vysoko. A do toho prostě kony, který nikdy nezapomene zmínit, že skutečně jsem stará. Že skutečně nevím, co je Discord. Protože používám slovo TeamSpeak a to je hrozně old school. Ty další koza, já jsem se teď kojot. Ježišmarja. Takže jako jo, mám z toho trošku smíšený pocity tady kony. Sakra, já jsem nezabila tu druhou kozu pořádně, ona tam někde chcípá pomalu. To asi dostanu nějakou špatnou zprávu. Něco jako zlá. To, že nechám všude mrtvoly zvířata, nikomu nevadí, ale to, že nechám pomalu někde umírat kozu, jo, na mečí. Bože můj, na meč. Díky, kone. V pohodě. Tak teď jsou ty pocity prostě jenom pozitivní. Už jenom pozitivní. Já jako jo, prostě. Promiň, kozo, je mi to líto. Nechala jsem tě tady umírat. No, takže... Miro, vůbec si nemyslím, že je to špatný dárek, je to prostě super dárek, to, že to upravíš, je paráda. Kdybys to chtěl udělat úplně, tak z toho můžeš nechat ještě vytisknout pucle a budou to mít úplně. Můžu to společně skládat potom. Aspoň na 10 000 kousků, je to má význam, že? Pak tě budou teda nenávidět, ale... Tak je to dobrý. Jsi nekouká na pucle, 18 000 kousků a říkala jsem si, že nevím, jestli je můj život dost dlouhý na to, abych ho strávila... Abych to stihla složit prostě. 18 000 kousků. To fakt ne. Super, tak musím říct, pane Chipse, Kripse, Crispy, jak se jmenuješ, prostě vymyslel se skvěle tady ten tábor. Ještě lepší.
Čím častěji si koupím přesun táborů, tím lepší místo vybere, koukám. Ha! Nemyslím. Nemyslím, nebo takhle, nemyslím si o tobě nic špatného. Něco si o tobě myslím, ale není špatný. Myslím, že to je fajn. Tak jo, takže teda... Tak jako Kony, jo? Slyšel jsi to? Já nevím, co slyšel, já to ještě zopakuju. Slibuji, že si sem dám už konečně počítač a budu streamovat jako normální člověk. A teď dojedu pro zásoby. Tam to nespadne. Co si o tobě myslím? Miro, jsem to nejlepší. Jsi jenom přečtu, co mám dělat, abych to zase nepokazila. Jo, dobrý, tak z toho jsem teda... Ježiš, já mám tu kozu, musím ještě... Tak nic, zadání dostanu až teď. OK. Až doma si přijdu o kozu. Ha, mám kozu. A když tomu má na sobě znova kožešinu. A to se vyplatí. Go to Mouseny Tepost. OK, tak pojedeme zkrátku, vezme tady rovně. Nevěřím. Ty víte, já už to slibuju asi kolik, 2 měsíce? Ne, už jsem si říkala, fakt jako je to blbý. Jen teda nevím, jestli někoho mile překvapím svým hlasem, protože já osobně o svém hlasu nemám moc vysoký mínění. Když ho slyším na jakýkoliv nahrávce, tak tu nahrávku okamžitě vypínám. Takže si nejsem jistá, jestli když koupím nový mikrofon, protože ho teda koupím, zařídím, všechno bude. Budem hodně někde, takže to ničemu pomůže, jo. Myslím si, že můj hlas prostě zní blbě. Ale ne, je to takový přidušený, vím o tom. Jak říkám, mám takový low-costový stream. A zase to rychlý. To jo, ještě to nebyl medvěd. Jo, Miro, promiň, ježišmarja, ne, myslím si o tobě, jsi mladý kluk. Myslím si o tobě, že jsi moc hodnej, snažíš se mě podpořit. Snažil se zlákat i svoji ségru, aby šla na můj stream, jenom aby si mi udělala radost. A co si můžu o takovém člověku myslet, prostě, že je hodnej, milej. Mladý kluk a já budu krást zase, koukám. Tak, hele, já budu krást, ale nevím, jestli mám střílet nebo ne. Nikde jsem neviděla styl, takže teoreticky vůbec nemusím... Já to byl blbej nápad z toho koně. Většinou totiž já dojíždím a mám vzít celý vůz, ale tady to nevypadá, že je nějaký vůz, takže já se zkusím najet takhle. Prostě na drsňáka. Ale hoši, vy jste ale jenom 3, takže já s dovolením vás asi sejmu. Mě to trošičku ušetří problémy, doufám, že vás nebude... Přesně tohle jsem doufala, že nebude, že vás nebude 40. Takže je vás prostě najednou ve finále trošku víc. Hele, slyším se ve streamu nebo tady někde? Hele, je to blbý, když je budu chtít ještě vylutovat. Co si o ně myslíš po dnešku? Vůbec nic špatného, prosím tě, Miro, to je super dárek, jako. Jo, myslím si, že píšeš Photoshop s filtrem, to je tak všechno. Všechno, co je špatně, ale to jako vnímám jenom já, pouze já, protože jsem grafik, takže proto. Ale mám teďkon klientku, pozor, mám teďkon klientku, která přišla. Byla se mnou celý den na schůzce, dělala jsem její webovky, upravovala jsem fotky a podobně. A končili jsme s tím, že řekla, no víš co, a zbytek upravíš v malování, že jo. Je to asi to samé, jako když si hrajete na PlayStationu a někdo řekne, vypni to Gameboye. Jo, nebo jako když nějaká blbka řekne, chcete Discord? Já vím, budu to mít na talíři pořád. Sorry kozo, musela si jít, protože potřebuju koně. Ale Miro, prosím tě, jinak vůbec ne, prostě je to super nápad. Počkej, nesmím narazit. Ale někdo by si mě kvůli tomu dobíral. Prostě. Dáte právě ten rozdíl, jo? Znova upozorňuji. Je to retro, není mi 16. Čekám nějakou větu. No to teda fakt není. Takže já si myslím, že už mám... Sakra, oni jdou po mně. Vy máte koně, hoši, já jsem myslela, že vy bydlíte na stromech. Tak jo.
Z vás si pořídil koně. Ty? Ne, neber zpátečku, já jsem tě chtěla vyrutnout. Tohle mi nějaký střelím do hlavy, mě to předtím nějak nešlo. Jak jsem střelila do hrudníku, nechtěl umřít, tak jsem musela střelit do hlavy. Takže, promiň, kde jsem to skončila. Teď si už je nebudu kvůli něčemu dobírat. Jsem tě. Vyšvo asi mělo být napsaný víš co, že? To pokládám. A tak říkám, už bych to uzavřela, hele, nemyslím si o tom nic špatného. Je to super dárek, už to je naposledy, co jsem to řekla. Vy jste dva? Já si říkám, on má dvě hlavy. A ještě koně, to ne. Tak ale, promiň, tebe musím. Víš co? Vím co, a určitě za prvý nemyslím, a i kdyby si byl víš co, tak je to úplně jedno. Minimálně mě je to úplně jedno. Přece jenom mám dvě děti, přiznávám, to víš co, je mi úplně jedno. Ale na druhou stranu, jsem asi divná. Ale kdyby přišla moje holčička s tím, že má ráda jiný holčičky, jako jo no, OK. Ale, no jo, no. To čteš v informacích, nebo jsem to právě řekla, jako jo, já to netajím. Ano, mám dvě děti. Ty jedný byly tykon 2 roky. Odpíte. Ty jedný z těch dvou, no. Hele, já začala brzo totiž. Já jsem se svým manželem od 16, takže... jsme na tom měli dost času. Tak, ty jsi říkal, že máš co? Že tady toho máš málo. No, já jsem tu kozu musela dát pryč, takže já pro tebe vlastně asi vůbec nic nemám. Ale, ty tady máš pár věcí, co já bych mohla rozvozit, že? Tak snad to nespadne, rozvozím to. Přesně tak. Hele, ty počkej. Čti. Aha, dobrý, tak zase žádná absolutně podstatná informace, kterou bych potřebovala. Nevadí, v pohodě, jen si kecej. To je docela slušně naložený vagón, že? Hele, musíš to vytočit? Jo, to vytočím. A my jdem. Rick Station. A to je zrovna docela daleko, si myslím. Já mám web, dva weby, jeden profi. No, profi, jeden je jako profi v tom, že... to řekne, profesní, takhle to řeknu, profesní web. Jo, protože jsem grafik, tak mám takový web. Pak mám druhý web, kreativní brabec, a tam právě dělám takový ty dárky, jak jsem. Manžel jen kouká, jak hraješ? No víš, on právě čeká, až konečně dokecám. Ale ne, manžel, předpokládám, že pracuje. Ne. Manžel, předpokládám, že pracuje. Ne. Dobře, tak manžel nepracuje, pardon, omlouvám se. Dobře, nepracuje. Ale máme dvě televize, tady může hrát taky PlayStation, že? To není tak jako, že bych si já uzurpovala PlayStation pro sebe, to ne. To on má taky. A na tom druhém webu jsem chtěla říct, ještě jednou, kreativní brbec. Tak tam právě jsou takový ty vlastnoručně dělaný dárky, návody a podobně, jo. Takový to, co právě dělají ty maminky na mateřský a podobně. A když dávám nějaký článek nebo postnu příspěvek na Instagramu, na Facebooku a podobně, tak mi pravidelně odpovídají dva moji kamarádi. Oba dva je znám od úplně útlýho dětství. U obou mi bylo naprosto od malinka jasný. Kam to jede? Tohle je cesta, jo. To se mě teda nezdá, že je nějaká cesta. Jo, asi je to. Jo, to je vlastně... Jo, tady tudy jsem viděla už projíždět někoho s vozem. A je tady samý šutr. No, tak to bude žádnej. To bude žádnej, Miro. A na tom Instagramu mimochodem, když se tam potom podíváš na jakýkoliv komentáře, který tam mám pod články, tak je píšou dva moje kamarádi.
pravidelně. My už se teď vůbec nevídáme, ale chodili jsme spolu na základní školu. A ještě k tomu v malý... No prklanči, tak tohle si nevytočila, buď to. No hlavně o to nesmíš přijít. Jedem. Kuň mi chcípnul! Koni! Počkej. Hej, já to můžu ale pořád odvést, jo. To je dobrý, hele. Kvůli tomuhle mi jako se zničil, jo. To mi neříkejte. A tohle je všechno, co mám dovést, zbytek jako ne. To je, hele, to beru jako fair nabídku, tohle. No prostě ti kamarádi, oba dva, známi od malinka, pořád říkali, že nejsou víš co. A oba dva jsou víš co. A oba dva jsou úplně v pohodě. A ještě k tomu, jediný co, tak to byla malá vesnice. Ne každý možná měl pochopení, ale nevím. Tohle jsou fakt věci, které se dneska vůbec už neřeší. Vůbec. No aspoň myslím, že jako nikdo doma všech těch pohromadě tyhle věci neřeší. Naopak, holky se tím chlubí. Víte, co jsme dělali na výšce? Poslední vlku! Ale vůbec by mě nenapadlo. Za prvý, že to nevytočí, protože mě to často překvapilo, jak ty zatáčky naopak vytočí s tím vozejkem. A za druhý to, že se mi nakloní vozejk jedním kolem na stranu, tak by mě zase nenapadlo. Že přijdu, že se zničí prostě, jo, vůbec by mě to nenapadlo. Mám pocit, že na tom Rick Station... Ty kráso! Opět, tak počkej, tak tohle už tady bylo jednou, oni se ale rozmnožují. Oni se hrozně rozloží a mě neposlouchá kůň, ten kůň prostě jde kam chce. Teda, hele, koni, blbej, prosím tě, já s tebe asi budu muset slíst, nebo asi brzo se tady umřu. Jo, dobrý, oni docela rychle umírej. Jste tamhle, proto jsem vás neviděla. Počkej, hele, tam nějaká zpráva a já si ji přečtu hnedka, jak to tady vyčistíme, jo? Větvička! Normálně jehličí zastavilo kůlku, tak to... Hele, pravda je, já se tady směju, jo. Je to hra a že nevnímá správně. Ale teď jsem střílela na zahradě. Máme za velkou zahradu a jsem střílela z luku. A mám tam terč, já jsem ho minula. Ten šíp. Jenom lehonce. Tečnu prostě zahradní domek. Odrazil se. A vlítnul sousedu na zahradu. Takže jako jo, i malá jehlička dokáže něco odrazit. Já jsem se tak strašně bála, že jim prostřelím tím šípem auto. Nebo nedej bože, že tam bude někdo. Protože to jsou fakt šípy, který by mohli někoho zabít. Bych teda se neměla úplně veřejně říkat, že? Tak ne, byly to nelidkový náboje prostě. Do prklančic! Jede vlak! Kde mám toho koně? Že já jsem ho nechala na kolích? Koni! Lidi, kde jsem nechala... Ještě žije ten můj kůň. Kdyby jsem byl více, tak by si mě kámoši dobírali. A, prosím tě. Ten mladý, proto si by si tě dobírali, ale jinak vůbec. Ještě, že ten kůň je takovej strašpitel, že normálně zdrhnul. S těma věcma, protože já ho fakt nechala. Fakt jsem ho nechala... na těch kolejích, že jo? To už se mi stalo jednou. Ve story modu, normálně kůň šel za mnou na nádražní stanici a ještě vylutnu ty ostatní, ale... Hnedka, oni zmizej, to musím ještě vylutovat, oni mají u sebe většinou strašně zajímavé věci. To by člověk může věřit. Víš jo. Pravda je takhle jo, předem ti upozorňuji na tom, nejsem tady na tom streamu sama, takže neříkáš to jenom mě. Ale jinak, já si myslím, že mě tady ostatní podpoří, pokud se zrovna najde nějaký pako, mě podpoří v tom, že se tím nikdo smát nebude. Tak, hele, tamhle nahoře jsou další hoši. Oni totiž u sebe mají, já jsem totiž i nějaký kolektor, dal jsem za to nehorázný prachy. Mimochodem, informace o tom, že Trader pro PlayStation je zadarmo, je neaktuální. Jo, že na Xboxu stojí licence 15 zlatých,
A PlayStation je to zadarmo. Je fake. Jo, dala jsem za to 15 zlatých. Jestli to nějaká akce byla, tak už dávno skončila. Takže... smůla. Ale já jsem i nějaký kolektor a právě když takhle já lootuju, tak si tím teda zabijím čas. Drahocený. Ale oni u sebe často mají právě ty věci, co se sbírají. Nějaký karty tarotový a takový kraviny. Zjistila, jak jsem před chvilkou sebrala. To budu muset někam odnést. Jo, rovněč. O, ještě, pojď, pojď. No, asi tady, že? Tak jako. Jsem ve žlutý. Dobrý to. 40 kilo nevadí, 5 metrů to hodím daleko. No, a teď. 75 dolarů. Pamatujete si někdo, jaká tam byla nabídka? Jak se jmenují moje děti? Alfred a Hyacinta. Mates. Je to Matěj. Je to Matěj a Matěj, protože my jsme chtěli jedno dítě a Matěj chtěl mazlíčka. Takže se teď o ní musí stanat, aby mu nechcípla. Tak vybral jméno pro holčičku. Hyacinta. Tak se jmenuje Apolenka. Hele, jdeme na Bounty Hunt, ne? Co říkáte? Potřebuji se trošku... Arthur Guthrie. A ty tady jméno ani nemáš. Jo, Elvin Reed. Tak teď jak? Matěj a Apolenka. Matěj jsme vybrali my. Apolenka vybral Matěj společně s mým tatínkem, kterým to Apolenka, no, to Apolenka. Ale uzel jsem si udělal. Apolenko, ale uzel jsem si udělal. Také jméno jsem ještě nepočul, no vidíš, a je staročeský. Viděl jsi film, viděli jste někdy film Páni kluci? Tak dělej už tam naskoč, ne? Chodinka nebude mít jmeniny, má? 9. února. To je český jméno, to je starý český jméno, Apolena. Je to Apolena. Je to normální český jméno. Jestli jste viděli film Páni kluci, je teda, můj je to, já český filmy teda nemám moc ráda, ale Páni kluci to teda mám strašně, strašně rád. Když měla prostě tak, jestli Slovák, tak jako sorry, ale ten film byl natočený ještě za dob Československa, takže. Takže to je vlastně náš společný film, jo. Teďko nechci, abych řekla nějak, my na Slovensku to nemáme. Ale. Já se myslím, že Apolena bude i na Slovensku, hele. A svátek má 9. února, je to přesně den potom, co já mám narozeniny. A já vím, Miro, že jsi Slovák, však. Apoliena. Hele, proč to nenaskočilo? Tak tam zkusím ještě jednou, já vím, že jednou takhle to taky nechtělo naskočit. Tak jsem tam šla ještě jednou, nevím, ale určitě se to nepoužívá. Lidi, oni kvůli mě tu nástěnku celou radši smazali, jo. Jako fakt. Teď tu byl. Teď tady byl. Tak teď nevím, jako. Co s tím, že? Počkej. Jasné. To mi neříkejte, že neznáte film Páni kluci. No, hele, každopádně v tom filmu, tak Toma Sawyera možná znáte, to je od... Marka Twaina, teď abych neřekla nějakou kravinu. Myslím si, že to je od Marka Twaina. Tom Sawyer, Huckleberry Finn, Dobrodružství Toma Sawyera. Jsou takový klasiky, bych řekla, ne? Ale já pořád čekám na tu misi, ale ona pořád nenaskočila. Jestli už mi tady někdo nesvítí, nějaký vrahon. I tady všechno zmizelo, takže prostě zase nějaký zásek. Tak v tom filmu ten Tomáš... No, český film, že Tom Sawyer se jmenuje Tomáš a má tetu, který žije, protože on sám je sirotek, pokud se nepletu, a žije u svojí tety a strýčka. Jeho tetu. Ježiš, teď jsem zapomněla jméno té herečky. Sakra! To jsem blbka. Každopádně se v tom filmu jmenuje Apolena. Je to Apolena. A její manžel je nádražák a ona mu pořád něco říká, že si má na něco pamatovat. A on si vždycky udělá úzel, aby to nezapomněl. A vždycky to zapomene. A já už jsem naštvaná, že mi nenaskočila ta mise. Tak co s tím?
No, ten plagát tam pořád jako je. A už se mi to jednou stalo. Šla jsem si pro nový plagát a v tu chvíli to naskočilo, ale tady, když jsem si šla pro nový plagát, tak to zmizelo. No a on to vždycky zapomene a řekne, a Polenko, ale uzel jsem si udělal. Takže musí probudit toho Tomáše, toho Toma Sawyera, a ten běží a rychle jde připomenout průvodčímu něco, co měl vyřídit ten jeho táta nádražák. Tak to do mě dokázalo fakt naštvat. Hele, víte co, ještě možná, jestli to není uvnitř. Je to pěkná fotka i bez úpravy, no, tak vidíš. Hele, víte co, já zkusím přijmout jinou misi. Já nemůžu přijmout jinou misi. No tak já to udělám jinak, já prostě si půjdu po svých, přesně ve chvíli, kdy ulovím nějaký zvíře a povezu tomu traderovi ty kůže, tak v tu chvíli mi tam se skočí, úplně to vidím. A už jen, já jsem si dala do popisku na dnešek, že budu hrát online a tradera. A PlayStation to ví, Rockstar to ví a normálně řekli. Ne, žádný bounty hunt, ty jsi tam napsala, že budeš trader, tak traderuj. Jedu teda do tábora. Už mě zmizel i tábor, že? Prklančic. Jak si na... Jako kreativní brabec. Jako kreativní brabec. Safriš. Já právě úplně nevím, no. Jestli si jako příjemný zvláštní dělat si jako další Instagram třeba kvůli... To jsou zvuky! Co to prostě je tohle? Tady něco běželo, já jsem to viděla. Kudy si běželo zvířátko? Božeš, vlast tady je těch zvířat. Myslíš? B. Brabec. Já mám pocit, že víš co, že mám normálně v infu, pod streamem, tak ve svých informacích mám i web, a takže to je všechno to samé. A mám pocit, že tam mám i své jméno, což je pořád to samé, všechno je to pořád to samé. No, já to vidím jako nějaký totální zásek tohle teda jako. No, ale teda... Pánové, to jste mě dostali, že neznáte, že nemáte Apolenku. Co tady jdete? Jak prostě... Jak to co jdete, no? Jak... Musí napast. No, teď teda fakt je pravda, že jsem se na ten zasekla. Nedávno jsem dohrála Wildlands. Breakpoint asi hrát nezačnu. Spíš začnu hrát Division. Potřebuju dohrát Far Cry. To jsem taky nechala ležet ladem. Potřebuju dohrát Kingdom Come. To jsem taky nechala ležet ladem. Někdo se mi totiž pořád posmíval. Kdo to byl? Kdo se mi to... Pětku, myslím. Ten jsou ještě na drogách. Montana. Já jsem si tu hru koupila kvůli tomu, že tam je většina přírody z Montany. Tak proto. No. Tak to. Jsem někde v polovině a pak mi přišla napadová hra, myslím, že Kingdom Come, jsem se na to vyprdla, posunula jsem to. Ha! Nepovídej! Tam je koop? To ani nevím. Jestli jo, tak rozhodně pomoct můžeš. Super! Ty víš, jak se spojíme. Mám taky PlayStation 4 mám, tak jestli máš PlayStation 4, tak jo. Beru. A neboj se, jestli si, Miro, jestli si viděl nějaký moje streamy, když ono už to bude dlouho, ty už budou tak rok starý. Jasně. Tak jestli si viděl nějaký moje streamy z právě z Ghost Recon, co jsme hráli s klukama v týmu, tak uvidíš, že nejsem vůbec jako direktivní. Že tě nebudu kvůli všemu peskovat.
Hele, úplně v pohodě, já teď docela pořád ještě jako tady na tom ujíždím. Ono totiž, ani nevím, jestli to víš nebo nevíš, ale já jsem, že jo, hrála tady s vámi společně, sama i společně, tak jsem tady byl jezevec, já jsem ho viděla, sakra. Tam si běžel jezevče. Ježiš, to je CS. Tamhle, už ho vidím, tamhle si běží. Ujíždíš na koni. No, ujíždím si tady na tom retardem, všem chci říct. Našla jsem tě. Jo, to nejseš ty. O, to nevadí, stejně tě zabiju. A tebe taky. Tebe taky, tebe taky. Nekňuč, nemá to smysl. Potřebuju kůže. Sama jsem obětí teroru. No, ale docela uvidím na tomto teďkon, takže... Jo, ale nevím, Jero, jestli jsem to vlastně říkala nebo ne, ale my jsme tady hráli společně, že... Nebo já jsem si hrála, že jsme se koukali. Trošku. Mě teda strašně vadí, že nemám víc koní. A měla jsem vlastně Red Dead Redemption, ten příběh, koupila před objednávkách, že jo? Dohraný. Zbývaly mi, ty jsem to počítala, 3 mise dokonce mi zbývaly. Když přišel můj milovaný syn, ten Matěj, a řekl, že by strašně chtěl hrát Red Dead Redemption, takže se začala hrát. Tam se objevila zpráva, že se mě smaže ten save poslední, jak jsem si říkala, že mě to jako vážně nevadí. Co mě to posune o misi, tak to není problém. No tak jo, no, takže... Ty se smazala více jak půlka hry. Já jsem to musela hrát celé jako od té poloviny znovu. A někdy na začátku tohle týdne, nebo dneska je středa, tak na konci minulého týdne, tak jsem konečně dohrála, prosím pěkně, ten příběh, po druhé teda, krom těch 3 posledních misí. A teď teprve si jako v plný míře užívám ten online. Já jsem se tak jako zařekla, že tady těch her mám nedohraných strašně moc. Já nevím, jestli máte taky takovou úchylku, že potřebujete ty hry dohrát. Já teda jo. Mám ráda dohraný. Takže jsem si řekla, že nejdřív prostě všechny dohraju, než půjdu dál. Takže jsem dohrála ty Wildlands, pak jsem dohrála Red Dead Redemption a teď se posunu dál. Měla bych dohrát ještě teda Far Cry konečně, Kingdom Come bych měla dohrát, ten už mám taky jako víc jak za půlkou. Já mám 3 konce v Detroitu. No, tak Detroit ten teda už mám za sebou. Ten už mám za sebou, pravda je, že já potom když se jako nechce, tak jsem prostě stream nezapíná. Teď jsem už taková svědomitější na to. Takže já jsem hodně těch her tak už zahrála prostě jenom na klip si sama. Protože Kony, on když vám pořád někdo říká, že střílíte strašně, si řeknete, tak víš co, tak já si budu střílet tady sama. Ty krás, co to je? To je, to je, co to je? Sova? Ty sovo jedna, nevíš, že jeden? To se neměla lítat, když jeden. To mě milí to holka. Ta je ale krásná. To teda tady nenechám takhle válet jako ostatní mršiny. Hele, nevím, jestli se někdo přišel ještě na to v Redditu, jak v onlineu seženu další. Krásná sova. Vidíte, je to úplně nádherná sova, jako. Ty prostě jedeš se najednou. Ty sovo. Super. Hele, prodám to. V čem je ta hra, která? Detroit? Nebo Red Dead teď? No jo, začínám trošku se ztrácet. Každopádně Detroit je úplně bombastická hra, je to první, mám pocit, že první. To, co hraju, to, co teď dělám. Red Dead. Tak počkej. A teď budu vyprávět 4 hodiny. To je, jak jsi říkal, ultimate story, jo? Teď prostě budu vyprávět si tady tisíc let. Ne, je to prostě o story mod. Je o gangu. Je to vlastně... tomu říká prequel, neverending story, ne, to není, to ne. Ono právě end mal, mělo. Strašnej teda. Ale... ty vole, jsem se zasekla. Pane bože, ženská, probr se, já se musím teďkom probrat. Teď čtu prostě ty různé vaše zprávy a potom se snažím taky hrát, že jo?
jste si možná všimli, že jsem udělala pár kruhů dokola, aniž bych věděla, co dělám. Takže, je to nové o gengu? Je to o gengu. Je to vlastně prequel k jedničce. Je to to, co se stane předtím, než se začne vlastně hrát jednička. Dostala jsem tady ale jednou vynadáno taky za to, že ty věci říkám dopředu, jo? Že mě sledují lidi, kteří si to chtějí zahrát. Tak vás prostě upozorňuji na to, že to teda teďkon začnu říkat. Miro, můžeš to nechat. A ten gang prostě zdrhá přesně tady toho Blackwateru, protože tady přepadne banku. Ta vykrádečka se nepovede a oni se musí někam ukrýt. Dá se říct, že celá... Já to nebudu hrát nikdy, takže můžu. Koukni na YouTube. Jo, pravda, na YouTube jsou všechny moje streamy, když tak, kdyby to tak strašně... jako mě touže vidět s tímhletím teda mým kachním hlasem i na YouTube. Tak tam jsou všechny ty streamy, ale je to teda o tom v podstatě zkráceně. Ten gang utíká před zákonem. Utíká celou dobu a začne se to tam hádat ve finále. To je postava, což je Arthur, tak se ve finále už tak naštve, že se rozhodne jít proti tomu gangu a končí to vlastně velkou přestřelkou. Miro, možná změním ten názor, jo? Tak bacha, prosím tě. Ale je to plný ne zvratu, ale misí ten Arthur, tak se v průběhu nakazí tuberkulózou a v podstatě umře. Takže se dohrává za jiného hráče, dohrává se za Johna, kterého známe z jedniček, pokud jste to teda hráli, nebo to znáte, tak ho známe z jedniček. A ten se pomstí, což je právě ta pomsta v tom názvu, že? Co je tam zajímavý, je asi jenom právě ten příběh. Ale jinak je to v podstatě pořád o tom samém. On se snaží buď okrádat banky, vlaky a podobně, a potom zase naopak pomáhat, když zrovna neděláte pro toho vůdce gangu. No a online? A online ten je jako v GTAčkách. Velice podobný. Je taky docela podobný, jako byl v jedničkách, jen je vylepšený o asi milion věcí jiných. Lov, ten je pořád stejný, ten jsem teda zbožňovala i v jedničkách. Tady přibylo spousta jiných věcí. Vlastně v jedničkách, co bylo stěžení, tak byly v onlineu střílečky na gengy. Vždycky se přesně přijelo k nějakému místu, kde byl nějaký úkryt nějakého gengu. Ten se měl vystřílet. Když se tam přijeli za minutu, tak tam ten gang byl znova. Takže se dalo čistit pořád dokola, pořád dokola, pořád dokola do zblbnutí. A druhá taková věc, co tam byla, tak byly připravené mise, stejně jako tady. Pravda je, že Rockstar hrozně brzo přestal podporovat. Lov na krokodýla. Můžeme taky dojít na krokodýla. Tady na druhé straně mapy, teď jsem sem dala, prosím tě, teď jsem sem dala ten tábor, tak jsem měl říct dřív. Tady vezu zase frajerovi. Kde má ten stůl? Až tamhle, aha. Frajerovi ty kůže, ten zase bude naštvaný, já jsem mu 5 minut nedovezla, že jo? Ale Rockstar přestal podporovat online u jedničky docela brzo, nebo respektive podporoval ho dlouho, ale byly tam strašně chyby. Hele, normálně, fakt už mě to leze nervy, já mám pocit, že... Teď mě vlastně celou dobu nenaskočila ta misi, do které jsem se přihlásila, teď mi to došlo. To já jsem šla dělat, já tady pořád kvákám, že jo, to jo, a... dobrý, tak jo, tak tomu se říká zase klidně. Mám pocit, že nám stream skončil, lidičky. Buď, anebo... Skončil. Je to tak. Je to tak. Tak tím jsem fakt asi definitivně skončila. Do prkančic, kolik já mám na tom koni těch kůží. Asi 10, že jo? Hele, to, že jsem vlastně mohla prodávat u tam toho a tady ne. Co budem dělat? Já to budu muset vypnout. Hele,
stream streamuji 2 hodiny, takže já asi fakt budu končit. Skončili jsme teda totálním zásekem, než já bych to vypla, zapla, tak tady všichni asi ztratíme čas, že? Takže bych to asi víceméně nechala na vás, ale já to vidím tak, že asi půjdeme spát, nebo já půjdu spát. Sakra, mě to, já jsem na to úplně zapomněla, že mě tam nenaskočila ta mise. Miro, prosím tě. Kreativní. Bravo. Mám to v infu. Jo, mám to v infu. Tak jo, hele, já končím, protože tohle než bych zapla, vypla. Můžem to zjistit. Můžem to hnedka zjistit. Blbá zlá hro. To se dělá tohleto. Třeba to vypnout. Já musím vypnout celou hru, to si já srandu prostě. Jedině, že by se k někomu ještě připojila, hele, to asi nedám. Tak nic. Tak nic. Hele, vůbec, musím vypnout celou hru. Tak nic, tak se s váma rozloučím, teda to mě fakt štve, já to vypnu, zapnu a půjdu teda spát, ale to dla mě rozčílo. Streamuju 2 hodiny a říkala jsem, že se to zasekne nebo schodí server jednou za hodinu. Jednou už se nám to stalo, takže to zákonitě muselo přijít po druhý. No nic, hele. Já strašně děkuji, že jste přišli, strašně děkuji, že jsme si pokecali. Miro! Teď jsi mě štval teda, jako to jo. S tím kvák a a podobně. Ale jinak si o tobě nemyslím špatně. A Revenge, strašně děkuji, fakt strašně děkuji, zítra to připravím, bude tady počítač, nebo nebude tady počítač, já tady budu mít počítač. Budu teda větší, což já teda nevidím jako výhodu, možná budu znít líp, možná zjistí, že můj hlas je prostě hrozný. A zítra teda budem pokračovat, tak pozítří, to nevadí. Já jen kvákám, nechtěl jsem urazit. Však si kváky. Hele, mějte se krásně a dobrou noc, krásně se vyspěte a zítra nebo pozítří prostě uvidíme, jestli nebudu muset taky dát pauzu, že jsem tak ukecaná. Dobrou noc, lidi, děkuju moc. Ahoj.